Škoda Auto a ČSOB, generální partneři projektu Vítejme v Evropě, vám i s hlavními partnery večera společnostmi Bosch a Ecobus děkuji za pozornost a těší se s vámi na shledanou za 90 minut při dalším přenosu ze Staroměstského náměstí. Nemáš tušení, kam míček patří. Ale nerušený spánek ti pomůže tuhle hádanku vyřešit. Proto mají Pampers okolo nožiček nové elastické manžety, které pomohou zabránit protékání. Takže se probudíš do jasného rána. S jasnými myšlenkami. Nové Pampers Total Care. Probouzej se s úsměvem. Tak neváhej a toč speciál s Jaromírem Bosákem, Stanislavem Zindulkou a Mišou ve 20 hodin. Patrick Swayze, Demi Moorová, Whoopi Goldbergová a dva Oscaři. Americký romantický film Duch v 21.05. Problémy s ptáky. Co se skrývá za názvem další části seriálu Sex ve městě, uvidíte ve 23.25. Kdo se stane vítězem a kdo poraženým na zeleném sukni? Černá komedie Rozstřel. Zítra 5 minut po půlnoci na ČT1. Uplynulo 100 let od úmrtí českého hudebního velikána Antonína Dvořáka. Jeho operu Dimitrij vám nabízíme v sobotu. V neděli přímý přenos matiné Symfonického orchestru Českého rozhlasu ze španělského sálu Pražského hradu. A tematický večer s přímým přenosem koncertu České filharmonie a s novým dokumentem Antonín Dvořák Deo Gratias. Pocta Antonínu Dvořákovi 2004 v České televizi. Ona ho zabila! Ty mrzlo! Kvůli tobě si vzal život! Vyprovokovala jsi mě. Já? Štěstí rodině nepřálo. Znásilněním jí problémy zdaleka nekončí. Kolik žen se vám s tímhle problémem přijde svěřit? Jestli tě má rád, tak by se s tebou kvůli tomu nerozvedl. Kateřina Brožová ve druhém pokračování cyklu Oběti. V neděli ve 20 hodin na ČT1. Spíš si, je to vždycky jenom moje věc. To teda není. Za všechno se platí. No říkal jsi, abych přitlačil, tak jsem přitlačil. Existují určitý hranice, přes který jít nejde. A nejen penězi. Dejte si na to bacha, paní Věro. Místo nahoře. V pondělí ve 20 hodin na ČT1. Magie tance a hudby. Mezinárodní televizní festival Zlatá Praha. Od 8. do 12. května Obecní dům v Praze. Začátku třetí třetiny stále nerozhodně. Vypadá to, že tohle utkání rozhodne jediná branka. Kvalitní forechecking naší čtvrté formace. Dobrá situace. Gól! Gól! Táhneme vás do hry. Mistrovství světa v ledním hokeji v České televizi. Žádný jiný. Hyundai. Řídím svůj svět.
Škoda Auto a ČSOB, generální partneři dnešního televizního večera, vstupují do Evropy společně s vámi. Přeji vám příjemný zážitek při sledování slavnostního koncertu v Národním divadle v Praze.